tady Monice Lee, vítám vás u dnešního videa. Mezi moje asi nejžádanější videa bylo video s mojí ségrou a Brookhaven, takže jsem to spojila a dnešní video bude, že budu hrát Brookhaven s mojí ségrou. Ahoj! Ahoj, já jsem Lucka. Chtěli jste, abych si Brookhaven zahrála s někým, kdo to umí? Já teda nevím, jak to moje ségra umí, ale určitě to umí líp jak já, takže jdeme na video. No takže jako první věc si půjdeme koupit něco do tohohle obchůdku. Vidíme, že tady někdo pracuje. Dobrý den. Dobrý den. Doporučila byste mi nějaký jídlo, co tady prodáváte? No jako nejprodávanější je tady Reese's, myslíte? Ano, ano. OK. Já bych si nakoupila pár věcí. Mezi nich patří Reese's zmrzlina a Hershey's. Nevím, jak se to čte, ale je to mléčná čokoláda. Vezmu si tady vozík a naložím si věci, které budu chtít později sníst. No, takže zmrzka, potom potřebuji ještě Reese's. Tak, to jsou věci, které bych si přála. Takže, tu máte Hershey's. Myslíte tohle, jo? No, Hershey's, Reese's, cože? Reese's a zmrzlinu. Tady vám dám ještě penízky. A myslím, že budete spokojená s mým nákupem, protože dostanete o hodně peněz. Dávám i dýško. Tak tady máte nějaké ty drobné. Počkejte, já vám to dám. Tak jo, já jsem jí to jako dala, jo? Tak. OK, počkej, kam to zdráte, paní, počkejte. Pracovala jste tu, počkej. Ona tady nepracovala, já jsem dala peníze nějaký paní, úplně neznámý, co to. A proč jde do toho klubu tamhle? Ona si tam jde asi zapařit. Potřebovala na to peníze. Paní, kde? Počkej, ona šla, kam to šla? Musíme jí najít. Je, paní, paní. Kam jste to šla? Juda. Paní, co to dělá? Co? Proč jste tady? Ne, paní, vy jste mi ukradla peníze. Co to jako... Ne, neukradla, vy jste mi je sama dala. Ale vy jste byla podvodnice. Co to je? Já si jdu koupit burger. Dobrý den, chcete něco? Já bych si dala jednoho burgera. Pak taky... Aha. No mísy, no. Tady máte. A peníze bych si přála. Já se nemůžu zjít. Já si celou vezmu ten burger. Dejte. No dej máte. Rychle. Co to? To máš za to, že jsi mi ukradla peníze předtím. Já jsem vlastně teď takhle získala zmrzlinu Reese's a Hershey's, jo, pozor. Takže takhle jsi to dělá a musím trošku rychle. Pojedu na mém koni. Počkej. Tak, rychle! Jsme jedna na mém koni, já se udělám černý. Ho? Ne, co? Už mi kopíruješ. Ne, nekopíruj, ty kopíruješ mě, já jdu zase do hnědýho. Co to je? Nekopíruj mě. Jo, já jdu na policii, tohle, na tohle nemám. Halo, policie, pomoc. Co se vám to stalo? No. Paní, pomoc. Co tady děláte, vypadněte? Mě okradla žena. Okradla mě o peníze. Takže by jí sebrala, ale to nikdo nemusí vědět. Dobře, prosím. A jak se... A nevíte o ní něco? Jenže byla podvodnice. Jo. Tady máte peníze. Jo, děkuju. Počkej, to je voda, voda mi zase ukradla peníze. Policie, pomoc. Tak naschledanou. Já si jdu vzít vystavač, nebo co? Tak, vy jste mrtvá. Mrtvá jste. Já už jsem vás tak 10krát zastřelila. Proč furt jezdíte v té vaší sadice, která ani není vaše a zase jste mu to někomu ukradla? Vysvětlete mi to. Ne, já už si jdu postavit svůj vlastní domek a potřebuju nějakého pána, který by mi ho prodal. Dobrý den.
Dobrý den, líbí se mi tento pozemek. Prodáváte ho? Prodávám ho za... jen za 4 800 200. Jo, nepotřebuju tu cenu slyšet celou. Líbí se mi, takže ho asi beru. Tady máte peníze? Ne, dávám víc peněz, tohle je, tohle, tady máte celou tešku. Není zač. Tak, děkuji. Co to je? Proč mi furt bere peníze? To není fér. Ach bože, no alespoň mám dům. Počkej, on by podle mě zadarmo, ten, no to je jedno. Tak, vy jste mi, jak jsem natáčela to minulý video Brookhaven, tak vy jste mi říkala, že ten strom je zadarmo, takže... Všechny jsou zadarmo. Skoro všechny, nějaký jsou za pení, za robuxy, no. Takže já se ho koupím, protože jsem ho vždycky chtěla, že jo. Já zavolám mé kamarádce, aby se šla kouknout na... Počkej, jak si mají nemusela volat, ona už přišla sama. No, takže je tu moje kamarádka. Chtěla bys nějaké jídlo? Jo. Mám tu ještě rýsy z obchodu, chceš? Jo, to tak dělá nějaký mimino. To není moje. To ani moje není. Kde se tu vzalo? Víš co? A co to je? Jaká barvina? Já ti to normálně vzít na záře. Ne, dobrý, teď. A utečeme. Adopt me, por favor. Tak si ho adoptujem. Já jdu vysát. Ty asi úplně nevíš, jak vysavač funguje, viděl, ale to je jedno. Vlastně bych si chtěla zahrát na počítači. Ona asi neví, že neumím touhle řečí, viď? Španělsky nebo co Mačo. To je řeč. Okay, velmi zajímavé. Fotka psa. Velmi zajímavé. Teď jsem asi v anonymním režimu a něco hackuju. Teď já někomu píšu. Teďka si hledám job. O, to se mi velmi hodí, tak. Já jdu hledat peníze a okrást, jo? Budu dělat, že jsem to neslyšela. Já chci být kuchařem, takže jdeme hledat kuchařský job. Já jsem vždycky vlastně chtěla být kuchařem. Takže teď jdeme hledat kuchařský. Co? To byl za výbuch. Nevadí. Potřebujeme být profesionálním kuchařičkem. A teď jenom, kde je nějaká super restaurace? Jo, ty děti kuchařem. Tady to vypadá jako nějaká restaurace. Ta se mi líbí. Tak, open 24/7. Tak tady budu pracovat. Dobrý den, paní. Dobrý den. Co byste si přála? Chcete třeba nějaké jídlo? Já bych si dala určitě nějaký stehinga. Jo. Jaká náhoda, že to mám zrovna v ruce? Co máte? Proč zase máte svůj vysavač, paní? Počkejte, nejste náhodou ten zloděj? Jaký zloděj? Asi nevíte, o co jde, tak asi nejste tak dobrý. Tady máte kafe, chcete kafe ještě? Viděla jsem bombu zprávu. Co to? Co? Hej! Co? Vy jste mi chtěla vybuchnout můj nádhernou restauraci? Drahou? Ne. Ne? Okay, ne. To se vsákne. Ne, jenom jste mi tady položila bombu, která vybuchla. Ale vůbec jste to nechtěla udělat, že jo? Ne. Super na restauraci je, že můžete jíst jídlo do nekonečna, teda dokud vám nedojde. Ale to je dobrý. Dobrý den. Máte hezkého pejska. Velmi realistického. Že? Tak, chce nějakou Coca-Colu třeba? První drink je zdarma, takže tady. Chce nějakou kávičku? Naučit podniku? Jo, klidně. Chce nějaký donut na cestu? Ne, nepotřebuji. Ale tady si to vzdvalte do tašky. Já to taky totiž nepotřebuji. A nechcete nějakou taštičku? Jo. Tady máte? Jo, děkuji. Není zač. Co? Jo, v tašce to máte, jestli. Tak, ale jako nemyslíte si, že mi tady zbalíte celý obchod, jo? To teda restaurace. Tak já už zase půjdu. A nějaký penízky jako? Ona fakt zmizela. Nevadí. Já jsem se potřebovala dojít pro peníze domů. Tady máte. Děkuji.
Toto je, ty jsi byla zase ta paní, toto je, ty jsi, a co to je vysavač, co to má být? Počkej, jsou to vůbec jako pravý peníze? Kdy to jsou falešné peníze, co to je? Oh bože. Ona už zase odjela. Já bych šla do bazénu. Tak já jsem se převlekla do mých, ježiš, ona mě zase naložila velíko, do mých nádherných plaveček a velmi originálních. A my půjdeme do bazénu místního, veřejného, hodně veřejného. Tak, skákaje. Wow, tyjo, to jak skáče hodně. Musím jít na pomoc. Kdo to je tohle? To je nějaký plavčík zajímavý. Co to má být? Já vůbec nepotřebuji vaši pomoc, pane. A proč mi zakrýváte svůj obličej? Co to? Proč máte jedno oko? Cože? Co to je? Jedno mi totiž urvalo jedno monstrum v oceánu. Co? Nekecám, také jsem se narodil. A proč ho máte uprostřed hlavy? Já nevím. Jste nějaký kyklop? Ne. A co ten vysavač? Hej! Já nic. To se zase ví, co to má být? Proč jste všude? To tady neexistuje žádný jiný člověk, než jste... A co máte pod tím vysavačem? Paní! Oh, bože, já jsem si chtěla zaplavat, tak jdeme si zaplavat. A co to je tady? Auto to se zase vy ukradla? Ne. Ne, vůbec, jenom tady, tyjo, plavete se svým vysavačem. Já vás asi zastřelím, paní, tohle se mi vůbec nelíbí, to, co tady provádíte. Aspoň umřu se svým vysavačem. Paní, vy jste pak umřela, já nevěděla, že tohle jde v této hře. Nevadí, to se vsákne. Ale vám už se to nevsákne, protože jste mrtvá, tak na shledanou už mě alespoň ne. Co to má být? Proč tady plavek nějaká? Co to je? Ježišmarja, já radši, co to, proč to? Já radši mizím, tohle se mi nelíbí vůbec. Tak já doufám, že jste si video se mnou užili. A pokud ano, tak mi nezapomeňte dát like a odběr a nastavit si zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové videjko. Můžete nám napsat do komentářů, jaká část videa se vám líbila nejvíc a můžete mě také sledovat na mém druhém YouTube kanále Monicle Place a na mém Instagramu, který budete mít v popisku videa nebo v přímém komentáři dole pod videem. A u dalšího videa ahoj! Ahoj!